OK, nazdar, jsme zpět. Vítejte při kapitole 9. Mrazivý smutek. Na druhý den v Vatasově tábořišti se tady hraje spousta věcí teď. Takže jo, užijte si let's play. Ty jsi lhal svým mužům a oklamal z žoldáky, kteří za tebe bojovali. Co je s tebou, Arthasi? Co pak ti jde jenom o pomstu? Ušetři mě toho, Muradine. Ty jsi tam nebyl a neviděl, co Mel'Ganis udělal s mou vlastí. Temný pán věděl, že přijdeš. Tady tvá pouť končí, chlapče. Lapený v pasti a mrznoucí na střeše světa, kde pouze smrt vypráví příběh o tvé zkáze. To nevypadá dobře. Jsme úplně obklíčeni. Máme ještě jednu šanci. Pomoz mi získat mrazivý smutek. Pokud je tak mocný, jak jsi říkal, může nachýlit misku vah na naši stranu. Nemám z toho dobrý pocit, kámo. Ale jednou jsem dal slib. Kapitáne, nechám vás tu, abyste se postaral o naši obranu. Dejte se do toho. OK, výborně. Takže se koukneme hlavní úkol, máme najít mrazivý smutek. A to znamená, že myslíš, že to je na život. Takže jediný způsob, jak zastavit Mel'Ganis, jak se postavit Mel'Ganis své moci, je nejtemný prastarý meč, zvaný jako mrazivý smutek. A podřídit jeho sílu svoji vůli. Přestože cena musí být vysoká, je moc mrazivého smutku jednou zárukou, že bude spravedlnost učiněna za dost. Takže opět Arthas jde prostě tvrdě za svým. Každopádně musíme se starat i o náš tábor. Kapitán to tady je připraven a bude to zvládat. Každopádně my rychle se pokusíme tady ukončit, aby jsme se dostali dál. Prostě ochrany 3, ty jsi jen dvojku, Muradine. Velké mu stačí. Muradine už do své tak dost badass hrdina. Jo, Muradine. Bouchne si do země a všechno se chvěje. Jo, bum a jemnou kladivo. Ha! A je skoro mrtvý. Muradine je silný jak svině. To je jako... wow. A moje života schopnosti. On to ani potřeba nebudu. To si vám tým Muradine. Zřídlo many, výborně, takže tady si můžeme doplnit manu. Bomba. máme on dva, kteří můžu vyučovat manu, takže je to vlastně nějak jedno. Ajajaj, moment, to vypadá špatně, no nevadí, doufám, že to zmáknu. Takže musíme si zvýšit zase tady tohoto a zase tady tohoto a bude to úplně super. O, ze dvou stran točí dokonce. Mohu nějak pomoci. Elfe, utíkej! Elfe, věřím ti, o ne, až. A pomsta bude vaši. Elfe, žij! O ne, běžte zpátky na své pozice. Ojojoj, to je, že se dá, rychle, musíme pokračovat. O obranu se teď moc to budeme starat a musíme pokračovat. Ojojoj, sem dejte jednou elfa, ještě jednou udějte toho, pošlem sem. Udělejte tady jednoho rytíře a střelce. No tady jsme taky napadení, všude jsme napadení, to je hrůza. Oj, ne! Měl obrat to si, bereme. Jsi něšel kolem many. Bum, bum. Muradina. Klídek jo, klídek. A Muradina si mohl hapeči, takže ho doplníme. Výzkum dokončen, to je výborné. Takže ty pojď sem, tady udělám, tady už máme tohoto, výborně. Tak, jak můžeme dělat nové jednotky, což jsou takový jezdci na Gryfonech a jsou hodně silní, jsou nátecké i podzemní jednotky. A jsou prostě silní, jsou hodně, je to asi nejlepší jednotka za lidi. No a jezdec je docela dobrý, ale ten můžu točit na vzdušní jednotky. Každopádně, ojej, přízraky. Na člověka si poněkud pomalu. Není proč se
No tak, rytíř, zmakni to. Rytíř, co já modil. O, tady mám něco, co ono dává. Aha, už nevíme. Něco vám to nedávalo. Něco vám to ubíral, spíš vyžíral. Takže paní, pokračujeme úspěšně dál. Já v příběhu taky pokračujem. A kde je Tesar Tesfaka? Vraťte se zpět, smrtelníci. V této opuštěné kopce vás čeká jen smrt a temnota. Vypadá to, že tam dole je ještě něco strašnějšího, než s čím jsme se dosud setkali. Věřte, čemu chcete, chlapci. Neprojdete. Světlo mi dává... Buradine, zakaz modan. Dělej. Boom. Chytej. Boom. Ha. Není hle překlad. Už máte cíl? Jsi poslední z vás. Co se děje? Zarezavé moci. Světlo mi dává... O, devítka, výborně. Hrozí tu něco. Jako toto. Tak. A teď ty naposled. Oh, yes. Dejte se na ústup. Dřív než bude pozdě. Snažíš se chránit meč do poslední chvíle, co? Ne. Snažím se chránit vás. Před ním. Pohleď, Muradine, naše spása, mrazivý smutek. Počkej, kámo, na piedestalu je nějaký nápis. Je to varování. Píše se tu. Každý, kdo uchopí tento meč, bude vládnout nekonečnou silou. Stejně jako ostří trhá maso, musí jeho moc drásat duši. To jsem si mohl myslet. Ten meč je prokletý. Vypadneme odsud. Ochotně přijmu každou kletbu, jen abych zachránil svoji vlast. Nech ho být, Arthasi. Zapomeň na tenhle podnik a odveď své muže domů. K čertu s muži! Nic mi nezabrání ve vykonání mé pomsty, starý brachu. Dokonce ani ty ne. A teď vyvolám duchy tohoto místa. Dám jim cokoliv a zaplatím jakoukoliv cenu. Jen když mi pomůžete zachránit. Si Arthasi, kde je Muradin? Téhle už se neudržíme. Muradin je mrtev. Ale hlavou vzhůru, kapitáne. Nepřítel nedokáže vzdorovat moci mrazivého smutku. Takže jo. Arthas obětoval své muže a Muradina jen proto, aby vykonal svoji pomstu, což je... Bastardské. Každopádně máme nový hlavní úkol. A to je zničit Mel'Ganise a tady, oh my god. Co pak to bude, Fejza? Zažijem tě trochu dál. Arthas. Arthas má teď úplně velký damage. Takže dokáže všechno ničit, úplně odvěcí. Všechno úplně rozdrtí, jak nechceš. Každopádně, musíme zničit teď. Musíme zničit Mel'Ganisovu zákon. Mel'Ganis řídí pohromu a vypouští tlupy nemrtvých do Lordaeronu. Donutil tě vraždit vlastní lid a vez svá vojska do jisté záhuby. Teď je na čase, aby zaplatil za každý život, který zničil. Každopádně, Mel'Ganis je teprve začátek, čím je řečeno. Což, Mel'Ganis je vlastně jenom takový jeden článek, který nás tady obtěžoval. Jakož nemrtvých je spoustu a jak to dopadne, sami se podívejte. Každopádně Arthas se úplně změnil teď, jakmile získal ten mrazivý smutek. A teď to bude... Je potřeba víc dřeva. What? Do jeden? Hýbaj těžit. A ty začni těžit. Ne, jo, my máme plný limit, aha. Ano, pane. Tak nemusíme nic stavět, jestli se platu. Pil máme, kovárnu máme, oltář máme, kasárny máme dokonce dvě. Hurá, do práce! Tady máme. Díl máme. Valiéra Gryfonu máme. Výborně. Takže proč ne? Takže každopádně
Vycvičíme si jaké základní vojsko, dáme si tady tyto, a co teď? Velká údržba, nebo ne, zrušíme to. Každopádně, ukážeme si Arthasovu sílu a s Arthasem samotným dokážeme zničit všechno, doslova. Takže si vezmeme tak minimačíka, jenom tak na oko. Světlo mi dává sílu. Jakož Arthas je teď úplně skoro nezničitelný. No nezničitelný není. Každopádně s samotným Arthasem dokážeme, zatímco budeme budovat, zničit trochu jejich základnu. Kde nás potřebuje? A vidíte, damage obrovský. Není třeba se. Toto použijeme jenom v krajním případě. Má víra ve světě neochvěra. No, nemrtví, přišla spravedlnost, přesně tak. Myslím, že jste padli. Každopádně to je vedlejší základ, na kterou zničíme, aby nás tito nemrtví neotravovali z té strany. A aby to bylo mnohem lehčí. Každopádně tady je brána, ale ta nefunguje. Škoda Muradina, byl to dobrý pek. Za mého otce krále. Jediný, kdo se tam mohl zastavit Arthase. Za čest a slávu. O, vy si děláte vylepšení pohřebišti, jo. Světlo tak toto ne, už, no já ti dám teda nějaký damage a zabiju tě, ty hnusáku. Máš krásné očko a krásné rtíky a co bych prážek. No comment. Ok, každopádně vylepšíme si tady tyto úplně, co to je? Potřeba víc dřeva? Už zase dřevo? Vylepšíme kácení dřeva. Ojojojoj, zpátky, to je zase až tak riskované konecu. Každopádně dáme si štít a zničíme jim tady tuto jatka, kde si vyrábí hnusy. Ahoj, pavoučku, náven si moje světlo, bum! Ok, a je po něm, nádhera. A máme to po 45 sekund, ok, kolik to asi tak má, nevíte. Úroveň 3. Za mého otce krále. Ačpáně, jak my zničíme jatka, tak to bude v pohodě. Tak, hop. Teď zničíme kopky a pak už nebudu moc vyrábět váky. Super, oba. No, to, ale to se zvládne, my teď s tím budeme budovat něco. Pořádně dostatek dřeva. Stovka, výborně. Ještě udělejte jednoho dělníka na dřevo. Máme docela plný limit, to je špatné. Uděláme si výzkum, aby... Toto je výzkum, aby jsme mohli naše vidět neviditelné jednotky. Ale no tak, neutíkej, bum. A je to. Každopádně, tak, pojďte chudál. Je to jen mezi námi, není to mezi... Ok, tak já si dám to a zničím to. A Malganej si útočí. Jaké je vaše přání? Každopádně tyto jednotky tady můžeme stáhnout sem. Kapitán musí přežít, to je úplně bezpodmínečné. Co je potřeba? Takže dneska samozřejmě toto je poslední kapitola za lidi, takže už dokončíme kapitolu Reach Legion of Chaos, nebo Chaos, nevím, jestli je špatný angličtina, zase omlouvám. Dokončíme vlastně kampaň za lidi a už za ně nebudeme hrát, takže. A už těch potkáme, to se nebojte, jakož nás čeká ještě kampaň za orky, za nemrtvé, za elfy. Máte se na co těšit určitě. Bude to ještě plná a zajímavá hra. Naše vojska jsou napadeny. No a je to. Myslím si, že Arthas úspěšně... O, tady je hnusík dokonce, ahoj. Takže oficiálně se zničí první zákon nemrtvých. Se samotným Arthasem. Náme si světlo. Bum. Tak, a je po tobě. Takže paní než jaký Zikura, tak ten zničíme a bude to úplně... No problémo. Takže paní, máme tady nový zlatý důl, o, 34 tisíc, super. Dobře jste střežili, každopádně já tady zničím tento věž duchu. Toto je Zikura, jestli se potom, to je Zikura, to je věž duchu. Věž blíž, ne? Bomba. Co tady, kolik tady máme? Něco už tady máme, toto je už, no jo, my se rozvíjíme. Zlepšíme si zdivo. No, takže... Výzkum dokončen. Tady vidíte dva střelce. Nebo ne, nedělejte dva střelce. Ať mám čím dříve něco, to tím líp. Takže... jakož...
Jakož když se zvýší údržba, tak budu těžit pomín, takže to mám z toho důvodu. Každopádně... Děláme dílnu, tady uděláme teď ty bomby, aby mohli grigoptéry střílet. O, a to se ničí úplně. Ahoj. Grigoptéry mohli vlastně střílet na podzemní jednotky. Jaká údržba je od kdy? Výzkum dokončen. 71, ok, takže nemůžeme nic vyrobit. To je super, to je bomba. Elfové vyběžte dozadu. Výzkum dokončen. No dobrý. Každopádně nemrtví. Vy se vraťte, elfíci. Ano, příteli. Každopádně nemrtví mají taky novou jednotku leteckou. Jak mohu pomoct? Což je mrazivý drak a to bude už teprve záhul. To bude pořádný macek. No každopádně zvýšíme si tady tohoto, to se nám bude hodit. Mohli bychom si zvýšit i elfy. Elfy a aj čarodějky. Aj čarodějky, dáme čarodějkám sílu. Takže svatyní máme všechny vylepšení, opravdu uděláme jeden útok na Melganese a týmo s smrtem. Mizerný bídák. Takže jo. Zničíme tady věž duchu. Zničíme Ziggurati a první základna je zničená. Každopádně jich tady takový víc. Prozkoumáme si, že tady je velká základna nemrtvých. Jak můžeme vidět, opět zelená. Jak jinak. Jistě. Mrtví plenitelé vždycky bývají fialový a pohromadnutí vždycky bývá zelená, což je super. Nevím, kde to beru ty věci, ale nevadí kam. Takže jo, tady tak poničíme všechno. Máme náhradní zlatý důl, kdyby nám ten spadl, ve kterém je 25 000, to je dobrý. Má víra ve světlo je neumíra. Bomba? Takže prskou nezajete sem okolí, aby jsme viděli, kam zaútočit, jakož do toho nepřátelského tábora vedou dvě cesty, tak možná bychom mohli zaútočit jednou cestu, ale zase by to bylo riskantní. Zaútočíme z jedné cesty a plnou sílu. Tady máme skřetí obchod, ve kterém je docela hodně věcí, ale nic takové extrémního. Samozřejmě. Jako v dotě. Výzkum dokončen. No, tady máme nějakou... Trojí party, takže je tady vybijeme pěkně, no problému. A testy to všechny smákne a my se zatím tady podíváme, co dál. Vylepšení už budou skoro hotová, výborně. Vylepšíme si s divom. To si necháme až naposled, tady tohoto bychom mohli udělat. Hromové kladiva. Umožňuje, jak by kladivo vržené. Jestli Gryfonu odrazila do nepřátelské půdy a dalším protivníky zranila, tak oba. OK, tak budeme zranit oba protivníky s Gryfonem, kterých moc nemáme. Kámen zdraví. Měl by spíš léčit sebe, ale nevadí. Pum. Ojojoj. To je penízku na mé konto, super. Berserker. Nebo Berserker. Berserker, vždycky já jim říkám Berserker. Za čest a slávu. A nevím opravdu. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Takže tady nějaké vyjasné ohniště. Za čest a slávu. Skvělý plán. Dál tady máme... Za čest a slávu. O, tak, to je takový výstupek. O, je noc, jistě, takže špatně vidíme. Dokončen. Za čest a mistři slávu. Čarodějky, OK. Skvělý plán. Mistři čarodějky a čarodějové ze všech kouků světa. Takže tady už základ mrtvých, jak vidíte, je docela poměrně velká. Budeme se opět podívat po okolí. Tady je tábor žoldáků, takže bychom se mohli podívat, jestli tam nemají nějaké super žoldáky pro naše účely. Levné zboží pro naše účely. Takže, zdivo. Dáme ještě silnější. Už 70 dápeček má, víš. So good. Zvýšíme si tady tohleto určitě. To zatím ne, to taky zatím ne. Takže si zvýšme to. Je potřeba víc. Dřeva? OK, no tak dobře, no, když to chcete. Není proč se. No, tady jsme vlastně byli, takže budeme pokračovat, budeme prozkoumávat naše územíčko. Za čest a slávu. Až Arthas tady úplně to bude peskilovat, tak nechceš. Pojďme se ke nejmalým žoldáky, jestli nemám nějaké opravdu super žoldáky. Oh. Rubianský válečník. OK.
Střední cestka jednotka, střední bojová jednotka, dokáže se svíhat Blizzard. Docela dobrý, to bychom si možná i mohli párkrát cít, ale necháme to tak. Když jsem potřebuji žoldáky, když jsem potřebuji chvíláky, tak to určitě využijem. Každopádně, my teď chvíli počkáme, jakož počkáme a odrazíme nějaký útok Melganisy, jakož tuším, že brzo zaútočí. Ale to je moje tuška, takže nevím. Každopádně, vylepšíme si jist. Divo? A teď už budeme dělat pomohu tady tohoto, což je docela nejdražší asi. Věc ze všech. Třetí vylepšení. Víš, 150 100, takové drahé, takové drahoty. To je hruza. Víš, toto je, das. No, světlice. A to by se nám teď hodilo. Takže toto si vylepšíme. Toto si vylepšíme. A vlastně máme všechno vylepšené. Wow, jsem dobrý. A už vylepšíme tady toto a budeme super. Takže. Ty budou ty světlice, a se podíváme, jestli tam něco mají skrytého. Světlo mi dává sílu. Tak Melganisy, zaútoč si. Poznáš sílu mrazivého smutku a mého Blizzard útoku. Typ zlo. Typ útoku zlo, super. Ale to nejsilnější útok, no. A tady obíhají dvě koule kolem našeho mečíku. Mečík úplně super pro. S lepkou, tlustý, o, počkej, zase není dodělaný? Ne, je dodělaný, to byla moje mílka. No, dokončeno obrana, výborně. To bylo kde, jo, to je tady tohoto. A toto, a, ano, Melgany se pak zautočil. Melgany si, seš mrtvej. Neomračuj mě pořád. A. Jo, to si pořád naživu, tak už nejsi, ha, ha, ha. Melgany si právě si byl oficiálně zabit a vyloučen za služeb Lordanské legie. Ojojoj, naše věžička utrpěla docela vážné poškození. Takže úplně Melgany zautočil a teď je mrtvý, takže proskoumujeme za časem zbytek okolí. Vylepšíme si zbroj. Co to bylo? Minitriové, jo? Tak to jste fajnový borci, když znáte minitriové kování. Není třeba se klanět. No tak, neutíkej, nedobijanský pánem. Peum. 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 Já tě zaženu až někde do koutku. No, pojď no. Nedělej to ještě horší. Ale lečím nám peče, to je dobrý. Ale... To je další, to je taková... Menší základna nemrtvých, kterou zničíme. Píš základna. To jsem ten základna říká nedá, ale tak jo, vezmeme to jako základnu. No tak pojďte pavoučík, ahoj. Bum. A po tobě. Nádhera. Bum. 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 Nějací kostlici nezajímavou, no pojď ještě. Dopadneš různě. Paní kukneme. Už si už můžeme vylepšit i toto, můžeme vylepšit. A z toho v kuje stejně co nestojí, nestojí tady nic, no nevadí. Tak až pak. Otvar money. Tak jo, zdarma peníze za kostlice. 25. 25. Za pavučíka dostaneme 26. A za spřádače dostaneme nějaké extrémní money. Doufám. Ne! Za 45. Not bad. Každý peníze se hodí. No ne? V dnešní době. Každopádně si teď vylepšíme tady tohleto a naposled už mám poslední vylepšení a pak už jenom vybudeme armádu a smete Melgany se z povrcha zemského. Ok, dobrý, ne. To byl špatný. Takže, kněžík, ahoj kněžíku. Ty budeš zase léčit, jo? No jo, vždycky nelečí sebe. Ledový troll. Tak pojď, bam. Bum. Op. Poslední je Beresker, nebo Beresker, nebo jak je to, nevím už. Já jim říkám ještě Beresker. Silnější, o, tak to si vezmeme a využijeme. Ještě by nám to někdo vzal, že jo, Melgany si. Taková čurka. No, tady už vlastně nic není. No, teď splatíme jim trochu úder. Skvělý plán. No ano, už to je nic není. A zničíme jim tedy ten jejich důl, kde si těžijí věcičky pro sebe. A výborně, a teď už budeme budovat armádu. Arthas jim zničí poslední důlček.
Samozřejmě. Aby možná, aby těžil, že jo, no jestli, no tady ne, no tady je důvod, no. Každopádně paní zničíme jeden důleček, aby měl mít důlečku, no. Ahoj Gulíku. Hop. Ty seš krasavec. Je to načesaný. Hop. No teď vy. Není prostě. Budete mít rychle za sebou. Nebudete trpět jako ti zbylí. Každopádně, kojte máme. Máme tady málo střelců, tak se mi zdá. Každopádně, ty pojď sem. A uděláme si jaké ty střelce, takže dva střelce si uděláme. Je zde z Grifonu, to bych potřeboval aspoň ještě jednu, jestli se nepletu. Není proč se kladě. Rytíři, těch je docela dost. Má trpět. Konečně. Ne, zůstanete se, tak. Hop. 23 tisíc, ano, 23 tisíc, dobrý. No vlastně máme 3 teď doly, no a to nepotřebujeme. Každopádně, uděláme si jednoho rytíře, ale nemáme málo peněz. Rytíře, a no, jestli si uděláme asi. Jestli zabírá 4 místa, to je kolik, to je no. Máme ještě dostatek míst. Takže tady se vrátíme sem do obrany a budeme tady čekat, když budeme mít peníze. No, nemůže být se zautočili, co myslíte? Zmákneme to? Já si myslím, že to zmáknem, takže zautočíme. Zautočíme a smeteme, jakož máme, no my jsme úplně profesionální. Už běžím. Jsem připraven. Jsi poslední spásou. Jaké je vaše přání? Potřebuješ pomoc? Výzkum dokončen. To zmáknem, to máme pěknou armádku, pěknou, luxusní. Video asi neflákejte, běžte taky. Přiložte ruku v díl. Teď se vám budeme posílat jenom už... O! 2000 APček, Není proč se kladět. A pojďte, kde jste, armáda, já už si myslím, že se těšíte na pomstu. To je zdec. Můžete se na mě spolehnout. A ne. Takže jo, jdeme vás zničit. Za mého otce krále. Trochu je vylákáme. Na vás ty prvotní jednotky vylákáme, tak. Jistě. Má víra ve světlo je neohodně. O, ty mě chceš huknout dole, jo. Hrozí tu něco. Takový ďábelský. A pozor. Tady tohoto, o. Cože tamhle? Je snad někdo zraněn. Mohu nějak pomoct. Světlo mi dáváš. Počkej, minomečík. Hop. Ano, vládče. Dobrá. Co máte na mluvě? Takže, jde minomečík. Naše vojska jsou napadné. Má víra ve světlo. Artas to zmákne všechno. Do boje. Trvasejku, hlas se a bojuj. Je snad někdo zraněn. Jsi poslední spásu. Takže paní, jo, tady. Výzkum dokončen. Nehukuj. Není proč se kladit. Samého otce krále. Ojajaj. Vrát se. Třeba se jich schovat. Já jsem temnota. A zbytek zatím, no, vypadá to, že útok je zatím úspěšný. Až podezřelé lehký. No tak, dobře, vy se tedy pohrajte. Rytíři tě strhnou až do pekelných hlubin. Ty zmetku. Ojej, zpátky. To až moc silné na nás. Teď zautočíme sem, jakož... My jsme, chceme smet celou základ. Jaké je vaše přání? Řekl jsem neutočit. Je snad někdo zraněn. A tady je ta... Pocítíš můj hněv. No tak, Artas, bye. Jaj. A tady jsou ti draci, kteří jsou docela nepříjemní. A mám když se ho zvládši peček. Ale my jsme to zvládli super. Takže dobrý. V tomto jich si vyrábelu. Je to docela silná jednotka. Je to hotový tank, doslova. Naše vojska jsou napadena. Každopádně to zvládnem, to je úplně pohodička, parádička. S naším mrazivým smutkem to jde úplně jako samo. Jsi poslední spásu. Je snad někdo zraněn.
Lepší než nic. Hrozí tu věc. Mizerný výdak. Jak mohu pomoct? Dobrý. Jsem potěšen. Světlo mi dává. No. Skvělý. Melgany si. Jsem připraven. Jdu si pro tebe. Naše vojska jsou napadne. Jistě. Jupiter, ty či zastaň už pro jistotu. Ano, příteli. O, tady je nějaký opožděný hnus. Neboj, zachráním tě ještě. Dobrý, ojojoj, ten jezdec dostává dosa kapačky. Ticha výjelčil. Není ho zase tak silný, jak jsem myslel. No, nevadí. Jezdec je asi odolnější. Když mám podobně hátoři. Tak výborně. Vy se nějak rozdělte, prostě nějak to pobořte. Jinak tady, jestli se patu, ano, tady je neviditelná jednotka. Našel jsem si tě. Pojďte všetci, toto musíme oslavit. Dobrý. Akolita, je tady ještě. Poslední spás. Jsem připraven. Skvělý plán. Samotný. Dobrý. Takže to zničíme už jenom. Hlavní úkol splněn. Yes. Super. Takže ty se schopil mrazivého smutku i za cenu životů svých spolubojovníků. Přesně jak předpověděl temný pán. Jsi silnější, než jsem doufal. Plýtváš dechem, Melganisi. Já nyní naslouchám pouze hlasu mrazivého smutku. Nasloucháš hlasu temného pána. Promlouvá k tobě skrze meč, který třímáš. Co pak ti říká, mladý muži? Co pak ti zrovna teď temný pán smrti povídá? Říká, že přišel čas mé pomsty. Cože? Třeba má na mysli... Je po všem. Když princ Arthas dokonal pomstu na Melganisovi, opustil mrazivé pustiny Northrendu. Arthas, který z něj zběsil masem mrazivého smutku, přišel i o poslední stopy zdravého rozumu. Nyní, když je Arthas hnán temnou vůlí meče, má v úmysl vrátit se do Lordernu a vyzvednout si tam svoji odměnu. Můj synu, ty jsem rád, už se nebudeš muset dál obětovávat pro svůj lid. Už vím, že jsi zvítězil. Už nebudeš muset snášet tíhu své koruny.
Vstaň, můj synu. O všechno. Dnes si jsem se postaral. Co je to? Co to děláš, můj synu? Stávám se tvým následníkem, otče. Nechť se tvé oči zavřou, jako se mé otevřely. Toto království podlehne. A z popela povstane nový řád, který otřese samotnými základy světa.